Dobrý den. Minulé video o Ottovi Biedermannovi vyvolalo trochu vášně, s čím jsem samozřejmě počítal, ale přiznám se, že mě nenapadlo, že bude stačit tak strašně málo, jako je třeba nezveřejněný komentář nebo něco v tom smyslu, aby to vyvolávalo nenávist. Já když jako čtu o tom, proč lidé dokáží nenávidět, proč jako dokáží měnit své názory radikálně, kvůli jakým věcem, je z čeho vycházejí, tak musím říct, že jsem docela překvapený, ale musím to tak brát, taková je realita, prostě lidé jsou různé, jak se říká, a samozřejmě každý má právo na svůj názor. Otto Biedermann je samozřejmě takové tvrdé téma, je to prostě skutečnost, je to realita. Zvláštní na tom je to, že mnoho lidí chce, abych se k tomu nějak vyjádřil. Když se k tomu vyjádřím, tak samozřejmě někteří jsou spokojení, někteří nespokojení. To je v pohodě, tak to prostě je. Asi je opravdu zbytečné, abych pořád dokola opakoval, že tady nikoho neobhajuju, že se za nikoho nepřimlouvám. Jo, to je zbytečné, protože ten, kdo to nechce slyšet, tak to stejně neslyší. Ten, kdo prostě mě chce tady obviňovat z toho, že někomu nadržuju, no tak prostě to tak dělat bude. A je to zase vaše právo, říkejte si tomu, jak chcete. Já si v každém případě vážím všech informací, které dostanu, různých zpětných vazeb, a tak, jak některé vyhodnotím, prostě jsem spokojený, s některými samozřejmě míň, méně. Není mi to úplně jasný, proč někdo jako jde do těch konfrontačních tónů a proč mu to dělá dobře, ale jak říkám, každý jsme nějaký, každý jsme jiný, takže proč ne? V každém případě bych chtěl tady ještě říct k Ottovi Biedermannovi aspoň něco. Už jsem kdysi v některých videích říkal, že je zvláštní, když vězni, kteří se dopustili různých zločinů, loupežné přepadení, těžké ublížení na zdraví, opakovaně, a různých dalších a rádi se vymezují, jakože oni nejsou ti skuteční zločinci. Často jsem mluvil o tom, že vězni velice rádi vykládají o tom, jak oni jsou ti méně nebezpeční, jak nebezpeční jsou ti druzí, jak oni opovrhují těma, kteří někoho znásilnili, ti, co někoho znásilnili, zase opovrhují těma, co někoho zabili, ti, co někoho zabili, zase říkají, ale my jsme udělali správnou věc, protože my jsme ale nikomu nevzali peníze. Jo, prostě každý ten vězeň si to nějak uspůsobí tak, aby se mu to hodilo, aby on se sám na sebe mohl dívat do zrcadla a aby on mohl sám před sebou vystupovat jako ten pohodový člověk. Špatní jsou samozřejmě vždycky ti druzí. V pořádku, to je, jak zase říkám, každý jsme prostě nějaký. Zažil jsem situace, kdy řadoví vězni, a mezi nima teda i ti vrazi, psali stížnosti, psali petice za to, aby se mezi ně nedostali do životní vězni. A teďkon jsem si přečetl takový článek, kde jeden bývalý vězeň prostě vykládá o tom, jak to bylo strašný být na celé s doživotním vězněm a jak je vlastně hrozné, že tito lidé, kteří si něco naplánovali, něco udělali a že by to mohli udělat znova a že on se tam cítil špatně a nejdřív mluví o nějakým očním kontaktu, který je špatný a tak dál. Prostě znova, každý máme právo na svůj názor. Chci tady ale jenom říct to, že je velice mylné, když někdo začne vykládat,
že nebezpeční jsou strašně nebezpeční, opravdu ty nejnebezpečnější, jsou ti zločinci, co si něco naplánovali a pak to udělali. Tak ti jsou pro všechny prej strašně nebezpeční. A ti, co zabíjeli v afektu, tak ty nebezpeční nejsou. Těch se není třeba bát. A když si tohleto uvědomíte, že někdo tohleto naprosto vážně tvrdí, že lidi, kteří se dopustili nejzávažnějšího činu v afektu, že ti vlastně nejsou nebezpeční, že těch se bát nemusíte, že s nima vyjdete, že to je v pohodě a nebezpeční jsou ti, co něco naplánovali a udělali to opakovaně, přesně naplánovali a dlouhodobě, tak ti jsou ti nebezpeční. No tak teda zkusme si to trošku rozebrat. Každý zase máme právo na svůj názor, ale ten, kdo si něco naplánoval a připravil, tak asi dělá to, co přesně chce udělat. Kdežto ten, kdo takové věci dělá v afektu, že prostě se neovládne a v afektu někoho zabije, tak ten pro vás není nebezpečný. S ním vy klidně jdete do hospody a s ním můžete spát v jedné ložnici a s ním můžete spát v jedné cele, protože ten není nebezpečný. Nebezpečný je ten, co si to naplánoval. No, když je to úplně nesmyslný. Přece právě ten, kdo se dostane do afektu, ať už jsou to drogy, ať už je to alkohol, ať už je to, že mu nevídete vstříc, ať už je to žárlivost, ať už je to nenávist, ať už je to cokoliv, tak právě nebezpeční jsou ti lidé, co likvidují druhé v afektu. Protože já můžu říct, a zase vím, že to je zbytečný, ale řeknu to, já neznám žádný případ doživotního vězně, že by ve vězení spáchal další nějaký čin, který by byl trestným činem. Neznám, že by si něco takového naplánoval. Jo, jestli někdo někde něco vykřikoval, že já kdybych něco udělal, mě se nic nestane. To je všechno možný. Ale neznám žádný případ doživotního vězně, který by se takto skutečně zachoval. Za to znám mraky případů nedoživotních vězňů, kteří ve vězení páchali ty nejbrutálnější činy, páchali ty činy, které prostě byly trestnými činy, byly to odsuzovaní. A nebyly to právě doživotní vězni. A když se vrátím k feťákům, jedni z nejnebezpečnějších, když se nafetují, tak zaprvé nemají zábrany, ničeho se nebojí, nebojí se následků a hlavně mají velikou sílu najednou, že? Jsou stateční, silní a udělají cokoliv. Tím zase nikoho neobhajuju, nenavádím, ale já myslím, že to je zbytečný říkat, protože ten, kdo chce, tak tady neslyší to, co říkám. Vážím si strašně moc lidí, kteří, když si poslechnou moje video, podívají se na něj a slyší to, co říkám, chápou to, co říkám a nepřevracejí moje slova, nevytahují si z kontextu to, co se jim hodí a berou to tak, jak to říkám. Já se snažím ta videa natáčet o tom, co jsem viděl, zažil, slyšel, s čím jsem se setkal. Ano, můžu tady vyprávět věci o lidech, který jsem ani neviděl, ale to ani moc nedělám. Samozřejmě, třeba se dostanu k tomu, že udělám video o člověku, s kterým jsem se vůbec nepotkal, ale v souvislostech s tím, co všechno vím, znám, slyšel jsem, zažil jsem, tak mohu udělat nějaký závěr. Nikomu ho nevnucuju. Není to o tom, že já bych měl vidět všechno nejlíp. No vůbec ne. Je to prostě povídání o mých názorech na věci, které prostě mohu nějak posoudit v rámci toho, že jsem zažil věci, které většina lidí prostě nezažila. A není za tom zase nic mimořádného, nic vychloubačného a není v tom žádný narcismus, nic takového. Prostě jenom se mě někdo ptá na různá jména, na různé zážitky, na různé situace a já se snažím je tady popsat. A že to dělám neuměle a že to dělám amatérsky, no ano, ano, s tím vůbec nemám žádný problém. Prostě sednu, pustím mobil a natočím video. Připravím ho k odvysílání, zveřejním ho. Tím to končí. Samozřejmě každý má právo na to nějak reagovat. To je úplně v pohodě. Ale fakt nerozumím tomu, proč ta nenávist hnedka, proč hnedka ta zloba a proč ta taková podivná, opravdu podivná nenálada. Jako dobře, myslete si o tom, co kdo udělal, co chcete, nějak to zkomentujte, ano, ale nezlobte se na mě, když já nějaký komentář nezveřejním, proč si prostě myslím, že není v pořádku. A vy to potom zase vyhodnoťte, v pohodě.
Otík Biderman může působit jakkoliv. Já jsem jenom popsal to, jak působil na mě, jak jsem ho poznal a že si myslím, že prostě čas otupuje hrany. To je prostě pravda. A to, jestli by něco někdo udělal nebo neudělal, víte, moje zkušenost se soudními znalci, s odborníky, s největšími odborníky, kteří dělají prognózy do budoucna o lidech, jak ti lidé se budou chovat, jak budou vystupovat, tak mám zkušenost ověřenou, že se pletou i ti největší odborníci, největší psychiatři, psychologové, největší odborníci v těchto oborech se prostě pletou. No tak jako je docela zvláštní, že někdo jako se tady pasuje do těch pozic a mě do nich pasuje, já se do nich nepasuju sám. Já prostě jenom říkám to, co si myslím. Když se to někomu nepozdává, rozumím tomu, ale proč ta nenávist? Proč hnedka ty komentáře, že teda je to opravdu tak strašný? Někteří lidi mi poděkují za to, že jsem natočil video konečně o Otu Bidermanovi, který si přáli vidět. Jiní, proč to točím? Proč něco takového vůbec dělám? Největší sranda pro mě je, když mi začne nějaký člověk vykládat, že bych měl jít pracovat. Znova opakuju, jak kdo ví, co dělám, nedělám, jak jsem dělal. Víte, ono, ten pocit, že pracuje jenom člověk, který pracuje rukama, tak to je fakt jako trošku mylný. Jo? Jsou lidi, kteří pracují a nepracují jenom rukama. A já jenom bych rád řekl, že jsem ve svém životě taky dělal týdny, 16 a pracoval jsem rukama, 16 týdny a vím, o čem to je. Takže to neznamená, že to ale musím dělat celý život. Proč bych to dělal? A navíc dneska já jsem člověk prakticky důchodového věku, tak je vtipné, když mě někdo radí, co mám dělat nebo nemám dělat a jak to mám dělat. Ale poraďte mi, samozřejmě já se rád poučím. V každém případě chci moc poděkovat všem, kteří se snaží vidět videa objektivně, chápou to, co říkám, nehledají v tom žádné věci, které tam prostě nejsou, nehledají v tom fakt jako něco stupidního, jak někoho to fakt trápí, tak všem vám děkuji a vážím si toho. Jenom ještě dodám další věc, ono tady toto video jsem vlastně ani natáčet nechtěl, ale proč ne? Víte, když někdo začne útočit na maminku Oty Bidermana, tak já to chápu, jo? Já to chápu, ty vášně jsou všelijaké, ale je třeba říct, že je normální, aby matky chránily svoje děti. To je prostě normální, na to není nic divného. Ale víte, ono, mám ověřený to přesně, co se odehrálo třeba u paní Bidermanové, když k ní přišla policie a oznámila jí, co se stalo, co její syn udělal. A můžete si zase myslet, co chcete, ale paní Bidermanová právě úplně logicky zareagovala tak, jak reagují lidé, kteří jsou v těžkém šoku. Začala se smát a stále se smála a nemohla přestat. A policisté jí to zazlívali. Potom to dokonce vykládali, že paní Bidermanová se tomu smála, když jí sdělili, co její syn provedl. A to je právě ono. Já zde nenapadám ani tu policii, rozumíte? Mezi policisty samozřejmě jsou normální chlapi, ženský, normální lidi, kteří dělají svoji práci správně. Nikoho tady nenapadám, na nikoho neútočím. Ale je smutný, když ten policista, který by měl projít taky nějakým psychologickým výcvikem, vůbec nepochopil, že paní Bidermanová se ničemu nevysmívala. Ona se nesmála tomu, co její syn udělal. Ona byla v takovém šoku, že prostě dostala záchvat smíchu a nemohla zastavit. Takže když se oháníte psychologií a psychiatrií, tak si nastudujte, co to vlastně znamená. Ano, maminka Oty Bidermana prostě byla v takovém šoku, že neovládla svoje jednání, prostě nemohla s ním vůbec nic dělat. A páni policisté si stěžovali, že ona se tomu směje, tomu, co udělal její syn. No vůbec ne, ona je z toho celý život nešťastná a celý život jí to poznamenalo. A poznamenalo to všechny. Znova to zopakuju. Poznamenalo to jak pozůstalí po obětech, tak ale i blízký Oty Bidermana. A jestliže někdo řekne, a do toho nám nic není, no tak to je právě ono.
A co teda je úplně, jako nezlobte se na mě, když někdo začne, že Ota Biedermann nemá nárok na návštěvy, no tak to jako je absurdní, jo. To je prostě absurdní. Tady jako jsou nějaký pravidla a já vím, že se vám to nepozdává. Je třeba zvláštní, já jsem tam viděl takový komentář, kde někdo píše, že je jedno, jestli jede o 20 km dál nebo blíž. No ono je třeba si uvědomit, že stará paní, která nejezdí autem a je závislá na nějakým vlaku a autobusu, no tak pro ní může být třeba 50 kilometrů mnohem větší vzdálenost než 200 kilometrů, když tam žádný autobus nebo vlak nejede, že jo? A nemá nikoho, kdo by tam odvez. No a takhle bych mohl pokračovat a rozebírat to. Chci tím jenom říct, že rozumím vášním, rozumím tomu, že prostě někdo se chce vyjádřit k tomuhle případu. Tomu já naprosto rozumím. Jenom nerozumím tomu, proč, když ode mě chcete, abych se k tomu vyjádřil já, proč potom jste tak rozlobený? Jako, tomu fakt nerozumím. Ale dám jiné téma a třeba budete rozlobenější ještě víc. A pro lidi, kteří tato videa rádi poslouchají, rádi se dívají, tak pro ty bych měl takový vzkaz, že si myslím, že nějakou chvíli ještě vydržme a uvidíme, co dál. Dělám si zase z toho trošku legraci, protože ten černý humor jako je na místě. I tady v tomto případě já vím, že je to možná nevhodné, je to neslušné, je to nedůstojné a můžete si dodat jakýkoliv závěr, jakýkoliv výraz, ale víte, život je prostě takový, jaký je. A často se dějí věci, které jsou mnohonásobně horší a pro každého jsou horší jiné věci. A já tady nechci filozofovat a nechci obhajovat a nechci vysvětlovat. Já se snažím popisovat a samozřejmě dělám nějaký svůj závěr. Takže koho vás ty videa baví, kdo máte zájem se dívat, dívejte se. Kdo jako je nespokojený a nějak vás to prostě zlobí a je vám to nepříjemný, no tak se nedívejte samozřejmě, když nic jiného nejde dělat. Já nikoho přece nenutím, nepřesvědčuju, ale v každém případě nehodlám poslouchat a řešit nějaké hlouposti a nějaké útoky. A jestliže někdo jako si myslí, že tady někde napíše komentář a já jsem povinen ho zveřejnit, že to je veřejná věc, no to vůbec není pravda. To vůbec nic, tak to prostě není. Jako já nevím, kde jste na to přišli. To, že napíšete komentář a všichni prostě mají právo ho vidět. Ne, jako to vůbec není pravda. Napište si ty komentáře někam jinam, když tak. Já samozřejmě jako jsem pro, aby se lidi bavili, aby diskutovali, aby věci rozebírali a aby se navzájem přesvědčovali. Samozřejmě, proč ne? Ale jako mělo by to mít aspoň nějakou formu. A nezlobte se na mě, když tu formu vidím a mě se prostě nepozdává. Samozřejmě, až mě potkáte na ulici, rád, velice rád si vyslechnu od vás, jak mi to řeknete, co o čem se vám zdá, nezdá. Řekněte mi to, můžeme si o tom popovídat. Budu-li mít čas, nemám problém se zastavit a říct si, co je třeba. Nevidím v tom problém. Ale takovýhle nějaký anonymní schovávačky a vykřikování a tváření se jako ti nejspravedlivější a nejčestnější a vy víte, co máte a já nevím, co mám, tak to je prostě směšný. No. Vím, že si tímhletím videem nějak nepomůžu, vím, že tohle video spíš vyvolá zase podobné nenávistné reakce, ale proč ne? Já jsem zvyklý na úplně jiné věci a tohle to je všechno taková jenom úsměvná hra. Znova říkám, byl bych rád, kdybych mohl přinést něco, co by bylo skutečně pozitivní, co by pro ty lidi znamenalo, že se můžou z něčeho poučit a že si můžou vzít něco, co by pro ně bylo prospěšné. A jestliže je to špatně, že řeknu to, co si myslím, no tak nevím, jak to mám udělat jinak, jestliže to je špatně. Mějte se krásně. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.